Chihuahua. Cantate. Cantate. Domino. Domino. A přestávka. Přestávka. Skončila. Skončila. Chihuahua. Chihuahua. Tady je, tak předávám tu mikrofon. Dobrý den, já vás všichni zdravím, už jsem tady několikrát v mikrofonu byl. A záměrně budu mluvit docela rychle, až na okamžik vyvrcholení, aby jsme to neprodlužovali. V závěru jsem přijdu ještě jednou poděkovat úplně všem pořadatelům a těm, co na tom podíleli, ale protože jeden člověk dneska nutně spěchá pryč a je to člověk, který na tom udělal veliký kus práce, ty malůvky, výzdobu vlastně nástěnek, co školy dodali, to všechno je, pochází z rukou jednoho jediného člověka, já bych toho člověka chtěl pozvat sem. Je to Martina Gaťáková a studovala tady vlastně zdejší uměleckou průmyslovou školu, takže je to člověk, jak se říká, lidově od fochu a já jim tímhle tím strašně moc za všechno děkuju, protože nebude tady do závěrečné gradace, abych jim mohl potom za všechno poděkovat, tak to musím udělat teď, takže jenom abyste věděli, to člověk, který má na triku spoustu z toho, co tady vidíte a já jim to velice moc děkuju. Tak a tady za náma už je připravená starší schola z Velehradu, které předáváme slovo, ať si uvede písničky sama. Já jsem zástupce té starší školy, ale vidíte, že mezi nás starší patří malé děti, které tady jsou. Dobré odpoledne, já doufám, že jste teď v pohodě strávili tu přestávku, kterou jste měli a že teď strávíte to, co se vede Velehradská schola. Tak my jako první máme připravenou písničku, která se jmenuje Studna a v té se zpívá Jen kdo se skloní, ten sílu získává a já věřím, že si společně teď tu sílu rozdáme. Takže Velehradská schola.
toto je den, který připravil Pán. Jásejme a radujme se z něho. Já věřím, že jste jásali, radovali se a my to teď zkusíme ještě v žálmu. Oto je den, který připravil Pán. Škol, které mají vlastní trička, si nějak sehnali také vlastní trička. Teď se chlubíme. Hezký! Jsem otočil na druhou stranu. A já bych chtěl jenom říct, že ty trička, že postavičky a tak, toto je taky dílo Martiny, tak kdybyste ho potkali a líbilo se vám to, tak řekněte, že je to fakt dobré. Taky děkujeme ještě. A teď už přichází řada na další scholu a je to schola... Kdo zvládne? Tak jo, tak ahoj zatím. Tak ať se vám to teda povede, no? Tak já myslím, že se povede. Takže my se jmenujeme... Cvrčci! Takže naše jméno je Cvrčci a možná vám to přijde trošku takové podezřelé, jestli náhodou neexistuje nějaká spojitost mezi... Mezi kým by to tak mělo být, jako... Já nevím, tady někde v publiku vidím nějakého Cvrčka. Ten se tady zpíval přece před přestávkou, takový ten machr, profesionál. A ten náš předskok. To je přece náš. Teď on je náš. No, takže podle něho my se jmenujeme Cvrčci a to jméno Cvrčci nás provází úplně ve všem. Tak třeba každý pátek máme ve 4 hodiny cvrčkovskou schůzku, která probíhá ve cvrčkárně.
No, a po cvrčkárně potom máme cvrčkovskou dětskou mši svatou. No a tam zpíváme parádní cvrčkovské hity. No a protože určitě, jak všichni víte, tak takové ty tábory stmelují, tak i my jezdíme každý rok na cvrčkovský tábor, kde bydlíme v takové cvrčkovské chaloupce a tam zpíváme parádní cvrčkovské písničky a na tom táboře taky vznikly tady ty šátky, které nás zdobí a my vám teď jednu z těchto písniček, která se stala hitem tohoto tábora posledního, zaspíváme. No a ta píseň, ještě bychom zapomněli, se jmenuje O stavbě světa. Ze světového setkání mládeže v polské Częstochowie a já myslím, že nějaký vaši rodiče, po případě prarodiče, nějaký vaši známí určitě na tom setkání byli. A možná, že tam byl přímo tady někdo z vás a my bychom vás chtěli tady touto písní tak trošku vtáhnout zpátky do toho setkání, připomenout vám atmosféru a chtěli bychom tu píseň věnovat papeži Janu Pavlu II., kterého máme všichni hluboko v srdci. Jesus.
naše dětské mše, o kterých už jsme se tady zmiňovali na začátku, jsou takové trošku zvláštní tím, že skoro pokaždé zpíváme nějakou ukazovačku a nebojíme se ani přiblížit před oltář a taky blíž k Bohu a pořádně to tam roztancovat. No a tak, že si myslíme, že bychom vás neměli ochudit a proto vám tady tak nějak ukážeme, jak to děláme před naším oltářem. Píseň se jmenuje Lásky hrad. Pak už jsme přišli o prácu a co potom? Z něčeho přece musíme být živí. Dobrý den, tak já mám na vás první otázku. Vy jste zakladatel, jak vznikl nápad na kantátu? To jste se jako jednoho rána probudil a řekl jste, no tak dneska začnu dělat kantáty. Anebo jak vás to napadlo? Tak v první řadě, abych to uvedl na takovou správnou míru, nebyl jsem sám, takže jsem měl spolupracovníky, kamarády a spolem jsme tak přemýšleli, když tolik bylo schol, i v té době bylo schol víc, než je dnes. Takže jsme si říkali, jak to udělat, aby se ty scholy sešly dohromady. V kostele se nám to zdálo takové prostě, jsou tam i malé děti, zlobivé a tak jsme si říkali, a mohlo by to být na veřejnosti, ale kde v tehdejší době, v 90. letech. Někteří se báli přímo se tam přihlásit, protože si říkali, ještě to je takové divné po tom převratě, kdyby náhodem něco, ještě se tam nepřihlásili a přišli tam jen tak a potom tam vystoupili na ostrov. A z důvodu i toho, že jsme to udělali tak nějak ve veřejných prostorách, chtěli jsme oslovit i ty, kteří by na tuto přehlídku přišli a poslechli si tyto scholy a tak nějak jich to přivedlo k víře, anebo si řekli, no tak je to prostě dobrý takový využití volného času i mimo jako kostel a do kostela by nám prostě tyto lidi nepřišli. A tak jsme to dělali, v Boršicích jsme začali, pak to bylo ve Starém městě v Sokolovně, se Slováckém divadle dvakrát a pak jsme byli tady. A jsem rád, že vlastně po 7 rokoch se po 6 se vracíme vlastně na stejné místo, jak jsme byli předtím. A pamatujete si třeba, kolik schol byl zapojený v prvním ročníku?
První ročník po těch Boršicích asi 12. Potom, když jsme byli tady nás bylo až tak 18. 18 vystupujících, kromě hostí. Tak a moje poslední otázka, jaký z toho máte pocit dnes? Tak já si myslím, že po té písničce, co teďka je zazněla, Abba Otče, takový dobrý, protože jsem si vzpomněl na tu Čenstochovou, na které jsem byl. A na druhé straně člověk si uvědomí, že kolikrát už zapomíná to, co by si měl pamatovat. A já si myslím, že tady tato přehlídka prokázala tak nějak, i když to přebíralo několik organizátorů, kromě mě potom, tak byla prostě taková životoschopná a udržela se do příležku. Je to od toho 90. roku vlastně. Tak vám moc krát děkujeme za všechno. No a v tuto chvíli bychom chtěli přivítat, a taky vítáme, minischolu z Kunovic. No když se tak dívám, tak to není zas úplně tak mini. Mini možná tak, ale veliká je dost. Tak prosím. Oh,
ten taky teda. Mámo, táto, komoře je myš. Pustíme tam kocoura, on tu myšku vyšťoura. Mámo, táto, už tam není nic. Matky, svýkař, zdrince zavalený, unavený víc, než si chtěl. Pod líčky schováváš obrázek mámy, táty, takové, jak bys je chtěl. Mám tě ráda, mám tě ráda. Panenku rozcuchanou položím vedle tebe, poděkuji za ten boží den. Za tebe, za štěstí, za lásku Bohem danou, přivil tě kousek slibem. Mám tě ráda, mám tě ráda. Kolik hezkých
Děkujeme za úžasné představení minischoličce z Kunovic. A po ní nám tady nastoupí další dětská scholička, a to tentokrát z Polešovic. Tak scholička se nám pomalu chystá a já už si tak vybírám... Vedoucím scholí je paní Ivana Baďurová, ale té se určitě ptát nic nebudeme, protože se zeptáme raději někoho přímo ze zdroje. No. Dobrovolní. Neutíkejte. Výborně. Ahoj. Ahoj. Jak se jmenuješ? Karolína. Karolína. Já mám taky ségru Karolínu. Ty jo. Dobrý. A jak dlouho zbýváš ve scholičce? No, už 3 roky. Tak to už jsi profík, ne? Snad jo. A tvoje nejoblíbenější písnička? Všecky. Všecky. Tak takhle má vypadat správný zpěvák ve škole. Žádná píseň není nejoblíbenější, všechny jsou super. Yeah.
Tak, pro změnu opět děti v Africe, ale v živém provedení. Přivítejme
Kamila Dědečka, který je z církve adventistů 7. dne a jako jediný solo zpívák nám sem přijde teďka zaspívat, tak ho pořádně přivítejme. Všichni omluvíte teda? Já myslím, že určitě. A hnedka ze začátku tak trochu jenom odkud jsi a co zpíváš a jak zpíváš a jestli tě to baví. To, jak zpívám, to posoudí všichni potom na konci. Já jsem z Luku teda tady nedalekého. Vlastně... Takže od nás. Od nás. Jinak vlastně navštěvuji tady Uherskohradišský sbor církve adventistů 7. dne. Máme spoustu aktivit od různých muzikálů, které nacvičujeme vlastně každoročně. Mohl bych vás pozvat v první sobotu v září ve 14 hodin. Začíná v Uherském Brodě muzikál, bude to Samuel. Vlastně nacvičujeme každý rok nějaký muzikál tady v rámci této akce Rozloučení s létem se to jmenuje. A potom vlastně předvedeme těm, kteří mají zájem se na to podívat. Mě tak trošku pověz, ty tady nemáš vůbec žádný nástroj. Prosím, bez nástrojů nebo jak? Já poprosím zvukaře, aby pustili playback, takže budu zpívat na playback. A co budeš zpívat? Budou to teda dvě písničky. První se jmenuje Toužím, možná, že ji znáte. A druhá bude vlastně CDčka, které už je natočené, takže to bude mít možnost potom, kdyby se to líbilo někomu. Takže už natočil CDčko? No. Jmenuje se jak? Nikdy nejsi sám. To je i název té druhé písničky. Takže nikdy nejsme sami. A Kamil Dědeček.
písničku jsem měl původně zpívanou, zpíváme ji s mojí kamarádkou, ale že tady nemůže být, takže jsem to nějak se pokusil teda interpretovat já. Myslím si, že s ní by to bylo daleko hezčí, ale to už můžeme třeba příště, když to vyjde. Další písnička se jmenuje teda, jak už jsem říkal, Nikdy nejsi sám. Je to vlastně o takové vzpouře, kterou určitě prožívá nebo prožíval každý z nás. Nikdy nejsi sám. Nejsi sám, ne, to se ti jen zdá.
pátek, sobota, neděle. No? Co to? Co blázníš? Ty jo, normálně už necelé 3 týdny a je to tady. A co je tady? No, ty to nevíš. Co bych měl vědět? Za 3 týdny je děkanátní setkání 14. až 15. května na Velehradě. Děkanátní setkání! Vidíš to? On je to taky byl. Děkanátní setkání? A o čem to je jako? Ty nevíš? No co se dělá na děkanátním setkání? Ne, tak víš co, tak bude tam spousta mladých lidí a jako prostě budeme se seznamovat, budeme hrát různé hry, bude tam přednáška, večer v noci bude adorace a bude mša a překvapení na mši a tak jako. Jo, a když to má být? 14. až 15. května na Velehradě, ve 3 hodiny to začíná. Jo, když já za 3 týdny něco mám, ale... Maturita, to je vedlejší. Ale možná bych si našel chvilku. A kde se když tak dozvím o něčem víc? Tak kdyby jsi chtěl dozvědět o něčem víc, tak se buď zeptej svého zástupce za mládež, za farnost, případně svého kněze, ten už nikam nasměruje, nebo třeba mě, anebo otce Víťu, který je náš kaplan pro mládež a toho jsem viděla někde vzadu, tak to si myslím, že poznáte, takový veliký, s brýlama. Jo, já už ho vidím. Jo. Tak. Dobré, ne? No tak, já nevím. Já tam sám nepojedu, ale... Tak pojedete někdo, aby jsme Dominika přesvědčili. No, vidíš, to ti nestačí. Já jsem slyšel jenom tam ten hloubšek, ale zbytek jsem vůbec neslyšel. Tak pojedete? Jo! To vidíš. Tak to už jsem fakt zvědavý, ale teda. Jo. To už se tam nevlezem. Ale, si myslíš. No a teď už se za námi nachystala další škola. Mají to prvenství, že jsou poslední, teda. To tady ještě dneska nikdo nebyl. Tak, vítáme poslední školu a to je škola z... Nedaklevic. Z Nedaklevic. A co budete zpívat? První písnička bude Pojď naplnit chrám Páně. A druhá? Druhá o naději a třetí prorok. Výborně. Tak, tak vám předávám slovo a přeju vám krásné zpívání. Thank you.
dnešního posledního hudebního hosta. No, hosta, dá se říct vlastně, že už je to skoro stálice na Cantate Domino, protože jsme je tady už mohli slyšet několikrát. A... No, já si myslím, že spousta z vás už poznala, o koho se jedná. Přichází skupina Dor! Zkusili jsme to a hrajeme. A vyšlo to. Tak my o vás víme, že už máte na svém kontě CDčko. Máte teda, připravujete další, nebo mohl bys nám něco k tomu CDčku říct? Chtěli bychom připravit další, zatím ještě nemáme dostatečné množství písniček ani peněz, aby jsme další CDčko vydali, takže máme pořád to jedno, které se jmenuje možná, že nevíš. Je tady celou okolností nahoře. Výborně. Skupina Dor. See.
klávesy malinko. Se nám domovem.
jsme. Říkej si, co chceš. Stejně to pravda není vázna. Ty jsi na kolenou. Vázna. To všechno hlouposti jsou. Nech si to projít hlavou. Ty za tebou pálej dolů jako práci. Jsou ti, kteří korát staví. V očích světa plázně jsou. Dospíváno jest, ale konec ještě není. Jak jsme řekli na začátku, kantáte domino není soutěž. Nejsou tady výherci ani poražení. Dá se říct vlastně, že jsou tady vlastně všichni výherci. A tak si myslím, že je teď dobré přivítat tady sem u nás na vrchu, pozvat naší odbornou porotu. Protože právě nyní proběhne takové malé ocenění nebo poděkování všem scholám. Proto budeme prosit, aby až řekneme nějakou scholu, tak nějaký zástupce od nich sem k nám došel a přijal nějaký pamětní list poděkování. Nyní bych předal slovo naší porotě, která už ztratila svou hezkou polovičku, tedy ženskou. Jo, ještě. Není. Tak porota tady byla taky proto, aby si dělala poznámky. Dělali jste si řádně poznámky k každé schole? No, porota si dělala poznámky, ale nechal si je v hledišti a porotě bylo řečeno, že má předávat diplomy. Ano. Tak porota řečí nebyla žádná řeč. Porota bude předávat diplomy. A kdybyste chtěli něco vědět ke své schole, tak jak jste viděli, tak poznámky jsou na papíře. Tak si můžete za nima zajít, můžete si jich tady vyhledat a zeptat se jich. Ty poznámky budou říkat pouze individuálně, nebudou to tady říkat naplno. Pro všechny. Tak a začneme. První schola, schola z hluku. Výborně. Další schola. A nakonec tady máme Dor. Výborně.
My moc děkujeme odborné porotě. Projevila se jako vskutku odborná. A... Nebojte se tady nikde zastihnout, oni vám to řeknou. Pěkně výchmaví. Myslím, že jim patří... patří jim velký potlesk, díky. Aby bylo aspoň proč tleskat, tak my se zkusíme nějak projevit, nevím, jestli odborně. My moc děkujeme a oceňujeme, že jste přišli všem, kdo našli odvahu vylézt sem na prkna nebo na koberec, který znamená svět. A vím, že to není jednoduché, je to úplně jiná situace, než třeba někde na boku zpívat se scholou na jeden mikrofon a tady prostě ta záře těch světel a všechno. Takže super všem, moc děkujeme, kteří se toho odvážili. Já bych chtěl vám říct, že to, co jste tady předvedli, bylo úplně super. Já jsem z toho byl velmi nadšený a mám z toho obrovskou radost. A chtěl jsem vám říct, že možná, že nikdy ani není důležité, jak to člověk zahraje profesionálně, ale je důležité, co cítí tady v srdci. A ono to potom vyplyne i na povrch a lidi to cítí, takže bylo to ze srdce, bylo to krásné, děkuji vám. Děkujeme porotě. A posledního člověka dnes, kterého tady my dnes s Dominikem pozvem, tak je Peťa Jakeš, ale myslím, že většina z vás zná spíš pod přezdívkou Kokeš. Dobrý den, já už jsem tady několikrát byl a mám teďka v závěru velice takovou dobrou činnost a dobrou věc, na kterou se velice těším. A to tu, že přichází chvíle, kdy je dobré za všechno poděkovat. Takže je to činnost, na kterou jsem se opravdu těšil. Začal bych mistry zvukaři, děkujeme za zvuk. A za tímhletím vším je samozřejmě skrytá obrovská práce, obrovské úsilí, mnohdy i mravenčí činnost, která se odvíjela. Když si jenom tak zavzpomínám, začala už před 3/4 rokem, takže některá ta činnost je skutečně dlouhodobá a mravenčí, takže děkuji všem ostatním z týmu, kteří se na tom podíleli, to znamená panu Šivarovi hodně děkuju. Dlouho jsem přemýšlel, jakým způsobem poděkovat některým lidem a zjistil jsem, že u děvčat jde přidat kytku, ale u pánů to jaksi nejde. Takže teď jsem trošku na vážkách a my si to potom vyřídíme. Takže tímhletím děkuju taky mistrovi přes prezentaci, což je František Rochovanský, který se postaral o veškerou techniku s notebookem, bude mít na starosti objednávání CDček a tady tyhle ty věci, takže tímhletím mu velice moc děkuju. Děkuju pánům, kteří za sebou nemají sice příliš dlouhou mravenčí práci, ale přesto dneska si to užili a ruce určitě bolí za tuto činnost. To jsou pánové kameramani, to znamená, že někde nahoře nevidím, je Josef Kubela, tomu děkuju, a tady dole je Vašek, tak Vaškovi taky děkuju. Martině jako hlavní grafice jsme už děkovali, děkuju všem, kteří jsou tady někde v prostoru, buď to tady dole, nebo nahoře u bufetu, rozdávali jídlo dneska, starali se o hosty, starali se o to, aby to mělo hladký průběh a tam by to bylo na hodně, hodně dlouho, ale chtěl jsem vypíchnout, teda ty nejdůležitější, ty se vypíchnu, takže děkuju potom všem těm ostatním, kteří se starali o ty dílčí práce. A v neposlední řadě, teď se tady dívám, co se odehrává po mé pravici, protože opět teda pro Dominika nic nemám, protože je to hoch. Takže Dominiku, tímhle ti velice moc děkuju za to, že ses ujal uvádění, které nikdo jenom se nenašel. Kdo by se toho s takovou jakoby elánem a vervou ujal, kdo by do toho měl takovou chuť. Takže děkuju mnohokrát, no a teď nastává okamžik, na který jsem se nejvíc těšil, kdy budu moct dneska předat druhou pěknou kytičku tady Ivči. Protože to jsou Ivča a Dominik, jsou dva lidi, kteří vás vlastně dnešním dnem celým provázeli. Já jim za to velice děkuju, podali úžasný a pro mě velký výkon, já si toho vážím, děkuju moc. No
No já bych ale ještě Kokoše poprosila, aby neodcházel, protože on tady vyjmenoval úplně mega moc lidí, kteří za to můžou. Jakože tady jsme, jenom že tady jsme je úplně nejvíc jeho zásluha, protože on to tady má úplně všechno na triku, tak si myslím, že si zaslouží úplně největší potlesk, co tady dneska bude. Nedal. Já takový nejsu. A tak máme pro tebe aspoň takový malý pamětní list. Kantáte na minu 2005. Můžeš se podívat. Když ho otevřeš, tak je tam spousta podpisů. Nejsou to všechny podpisy lidí, co jsou tady, ale většina z nich je tam podepsaných. Tak se ti takhle za to děkujeme. Komu se tady úplně mega moc líbilo a chtěl by příští rok nějak pomoct, tak se můžete hlásit buď u Kokeša, který právě odešel, nebo tady u těch dvou stolků, jak jsou zvukaři, a nebo přímo u nás. Nebo taky, kdyby měl někdo nějaké připomínky, co by mohlo být lepší, nebo tak, tak klidně přijděte. Zase buď k nám, nebo ke stolkům, nebo Kokeši tam. No a... Dokonáno jest, hudebníci dospíváno jest, scholi umlkli. A je to ticho, jenom my dva. Jenom my dva, no. Tak já myslím, že je na místě ještě, abychom děkovali. Protože děkování to nám jde. Jo. Tak děkujeme. První. No, ne, tak po pořadě. První děkujeme kinu Uherského Hradiště, kinu Hvězda. Děkujeme. Protože jsme tady mohli být. Děkujeme také všem sponzorům, kteří přispěli. Děkujeme všem lidem ještě jednou kolem Kantáte Domino, kteří se o to zasloužili. A hlavně musíme poděkovat našemu pánu, který nám to tady vlastně nevidělo, tak tady vůbec nejsme, a za to, že nám dal ten krásný dar hudby. Díky. Mně se starýka vůbec nechce. Ty jo, mě už bolí uši. Teda v tom dobrém slova smyslu. Ne, ale prosím, ještě se zaspívajme. Tak, když se uděláme úplně oficiální tečku, a pak si dáme ještě jednu. Jo. Dobře, počkej, tak. Ale tak jako to budeš jako zpívat hrát ty, nebo jak? No to nemyslíš vážně, jako. To ne, na to nemám. Ale mohli bychom si zaspívat společně, protože zpívali jsme tady všichni zvlášť, a tak by bylo dobré, abychom si zaspívali taky třeba společně. Ale někdo by to tady jako třeba na pódiu mohl jako rozvalit. Tak si zavoláme někoho, kdo by nám tady něco zahrál. Třeba... Jo. Dobře. Jo. Schola z Nedachlebic. Prosím, potřebujeme nástroje, protože na pusu to nezahrajeme. Oficiální tečku. Tak my vám moc krát děkujeme, že jsme mohli s vámi strávit odpoledne. Jo, bylo nám tady s váma fakt krásně. Jo, teď ta škola. Co víš, no. Já už mám tady za pódiem zbalenou tašku, jedu na Inter, tak se mi bude stýskat po dnešním odpolední. Ale stejně moc krát vám děkuju, že jste si našli čas všem scholám, že tady zpívali. A na závěr bychom si mohli zaspívat píseň. A tím také poděkovat Bohu a paní Marii, neboť ta píseň bude o paně Marii. Budeme zpívat píseň Rozžíhá. Měli byste ji mít v těch programech, které máte, kdo nezná náhodou slova text. Tak tímto se s vámi oficiálně loučíme. Přejeme vám krásný zbytek nedělního odpoledne. A příští rok, čau! Na Kantáte 2006. Ahoj! A všichni zpívejte. No.
I'm